Na Tři krále se děti z celého Česka zapojují do sbírky charity a Bojanovice u Rábí nejsou výjimkou. Tři králové chodili od 2 hodin. My tři králové jdeme kam. Přispíváme každý rok na charitu pro ty lidi, co to potřebujou. Peníze, co Tři králové vyberou, pošlou charitě. Lidé, co přispívají na dobrou věc, dostanou cukřík a kalendář. KMB znamená Kristus požehnej tomuto domu. Co je nejtěžší na tom být 3 králi? Někdy se bojíme psů a hodně nám někdy mrznou nohy a ruce. Kdy a jak začala Tříkrálová sbírka? Myslím si, že to byl rok 2018. Baví vás to? Jo, dělám to ráda, tak jsme to tady založili a děti to moc baví a jsem ráda, že ty děti se toho chtějí zúčastnit a absolvovat tyhle pochody. A teď kdybychom... Oni mají...